Stromy kolem Kašny na Rychnovském starém náměstí zdobí šály. Ano, slyšíte dobře. Poctivé pletené šály vyrobili ve svém volném čase dámy z domova pro seniory. A koho je... jiného oslovit než babičky, které jako třeba moje babička umí výborně plíst, takže napadně prostě DPSK a babičky v důchodě, aby se nenudili. Vlnu sbírali zaměstnanci městského úřadu. Dámy pletly každou volnou chvilku. Úkol zněl jasně, třikrát 6 metrů, aby prý stromům nebyla zima. Byli jsme osloveni asi před měsícem a půl a nejdřív jsme si mysleli, že to ani nezrealizujeme, ale nakonec se to podařilo a odevzdali jsme 20 metrů pleteniny dneska. Na instalaci barevných šál se sami autorky přijeli podívat. No bylo to hezky, bylo to zajímavý. Jsem ještě nikdy neviděla. Šály budou stromy zdobit až do Vánoc. Byl to nápad rychnovských zahradníků, kterým do dění ve městě zapojili seniory.